Já bych vás tady rád přivítal na, jak vidíte, velmi neformálním setkání, kdy se dozvíte jméno nového držitele ceny Cantuta. Vy víte, že je to člověk, který se fyzicky nemohl dostavit, zatím jeho jméno je ještě obestřeno tajemstvím, ale myslím si, že bude docela magický obřad, až mu budeme posílat pozdrav a vy se toho budete moci zúčastnit. Součástí toho večera je ale zároveň vzpomínka a vzpomínání na pana Jiřího Hanzelku. Teď mezi vás vejdou dvě sličné hostesky. Mají obálky. Prosím, každý tu obálku dostane. Nerozlepovat do chvíle, než dostanete pokyn. Já jsem si vzpomněl, že existuje taková historka, jak Jiří Hanzelka kde si hrál na varhany, bylo to varhaní, to všichni víme, v Jižní Americe, v kostele, a pak už mu docházela inspirace, už přehrál úplně všechno. Vzpomínáte si, jak to bylo? Vladimír to řekl přesně, pač Jirka, nejenom, že hrál dobře na klavír, a kdykoliv jsme míjeli, zejména v Latinské Americe, pač a pejce těch kostelů zase tak moc nebylo mezi černochy. Kdy byly výjimky, ale kdekoliv jsme jeli už po tom kontinentu, který byl zasažen dávno předtím těmi jezuity, kteří stavěli kostely dokonce na troskách některých starých asteckých nebo majských pyramid, tak Jirka vždycky z té naší tatričky dezertoval. Říkal, Mirku, tady v kostele zkusím, jestli tam nemají varhany. A ta historka, kterou tady teďka nakousil Vladimír, tak ta se udála v Nikaragui, v Managvi, kde tou dobou byl zástupcem našich výsadních společností, byl Václav Horčička. Říkali mu tam Horčička, protože třeba neuměli to česky vyslovit. A on si tak postřel, že to bylo v 50. roce, v době, kdy se v Evropě, tady v té naší Evropě odehrával proces s kardinálem Mincentym. Vzpomněte si ještě někdo z vás, kdo byl kardinál Mincenty? Já. Takže ten tehdy bručel, komunisti zavřeli a pochopitelně se to obrazilo na obchodních stycích mezi Československem a Nikaragou. Ten Václav najednou, když se dozvěděl ode mne, že Jirka je takový vášnivý varháník, tak přišel s fantastickým nápadem. Říkal, Jirko, začal nám suverénně tykat, až my jsme tedy byli mladí kluci, on byl generací starší. Ty jdeš na varhany? Jirka říkal, no, umím. Tak dobře, já zorganizuju v neděli dopoledne velkou mši, na kterou pozvu všechny ministry a ty budeš hrát. A Jirka říká, ale co? Já nejsem katolík, já nevím, co se tam dělám. Říká, to nech na mě. Já se postavím za sloup a vždycky ti ukážu, kdy začneš. Takhle zvednu prst a ty začneš. Jirka byl prostě, já jsem v tom jsem mu teda hlubokou poklonu za to, že tenhle ten husarský, na tenhle husarský kousek přistoupil. Takže byla normální mše, Václav Horčička stál za sloupem a když zvedl prst, tak Jirka začal preludovat. Měl perfektní sluch, uměl toto všecko, takže toto nebyl problém, jenomže mše se táhla a teď už Haydna si vymyslel, imitoval a potom mám já teď jsem si říkal, že je to možné. Já jsem se za ten druhý sloup schoval, abych se nesmál. On začal hrát hymnu Kde domov můj. Potom začal hrát písničku, kterou jsme si tehdy odposlechli mezi krajiny v Kočabambě. To byl tehdy šlágr. S čertem si hrát. Vzpomínáte si, co to bylo tehdy? To zpívala Soňa Červená a Rudolf Cortés. A vy v té Kočabambě u Baťováka Podzimek, nebo tak nějak se jmenoval, tak
pustil tu desku a my jsme prostě žasli, tak jsme si ji naučili rychle z paměti a to byla naše potom tatrovácká hymna, když jsme měli takové nějaké ty ruky a pesknoty a podobně, tak jsme si zpívali s čertem si hrát a najednou ten Jirka začal tuto písničku na těch varhanách preludovat. No něco úplně úžasného, s čertem si hrát kostele, takže to byl podle mého názoru vrchol Jirkova varhanního umění. Vy nám to určitě nebudete věřit, ale nic z toho, takto jak tu sedíme, není připraveno. My jsme většinu věcí domlouvali s Mirkem asi hodinu předtím, než jste přišli, ale my tu písničku tady máme. Poslechněte si. Ještě než tam zmačnete ten, já fakticky já žasl toto, že to je improvizace, jak to umějí ti velcí mistři, ten jeden, tam ten je druhý, ten ředitel festivalu. Takže já žasnu z toho, že tady je pořad, o kterém jsem neměl potuchy, takže i já jsem musel improvizovat. Ale já jsem si to nevymyslel. Teru nám to. My jsme v té době byli samozřejmě v divočinách, tak to jsme nevěděli, velich to uvedl na scénu. Unikátní situace, naprosto. Neslyšel jsem ho často zpívat. Nehrnul se nikdy do toho. Neuvěřitelné. Reminiscence, vidět, že v Nikaragui. Přesně, vzpomínky na Jiřího Hanzelku, opravdu, jak jsme slíbili, nemusí být vůbec smutné. Naopak, je to vzácné. Chvíle, jak pan Pavlištík teď poznamenal, slyšeli jsme veřejně zpívat Miroslava Zikmunda. Není to tak běžné. No, v každém případě ta představa, jak preluduje Jiří Hanzelka v roce 47 v nikaragujském kostele tuhletu písničku o čertech, tak to si myslím, že jedno to málo kdo z nás zapomene.